Čus, jsem Šubrýka, dneska do Šubrýku z dalšího unboxingu a dneska se lidi vyunboxujeme tuhletu herní mechanickou klávesnici od Marva, která se jmenuje KG954G. Tato klávesnice, jak už jsem říkal, je mechanická a má programovatelný klávesy. Zároveň, jak už můžete vidět z přední strany, tak tady má RGB podsvícení po celý klávesnici a zároveň ještě okolo celý klávesnice. No nicméně, jdeme se do toho vrhnout, jdeme to lidi krásně otevřít a jdeme se reálně podívat, jak celá ta klávesnice vypadá. Pomaličku to krásně otevřem a máme tady krásně klávesnici v obalu. Tak to schválně vytáhneme a uvidíme, jak bude reálně vypadat. Voila! OK, ono to je celý bílý. Čučte na to, ze spoda je to celý bílý, wow. Tak to bych reálně nečekal, že to bude takhle bílý. Zároveň ještě v krabici můžete najít nějaký náhradní díly, jakože i spínače, ty piny, který můžete si, když tak, kdyby se vám náhodou jeden třeba z nich jako prostě nějak zkazil, chápeme se, tak si ho můžete nahradit, což je docela fajn, protože nikdy nevíte, může se cokoliv prostě podělat. A voila lidi, tady vidíte tu krásnou klávesnici. Musím říct, že zvuk je ty klávesnici není zase tak špatnej. Celkem cool musím říct, mi se to celkem líbí. A musím říct, že se mi celkem líbí i ten vzhled té klávesnice, jak to máte prostě jako ze spoda úplně takhle kompletně bílý, protože to zase úplně totálně něco jiného než u většiny jiných klávesnic, které jsou úplně kompletně černý. No, chápeme se. Nicméně, co tak jako je vidět, tak evidentně tady tenhle ten okraj té klávesnice bude právě to RGBčko kompletně kolem celé klávesnice, můžete si všimnout, že to je úplně kompletně úplně všude. A potom teda ty RGBčka potom samozřejmě budou i v těch čudlíkách. No nicméně, jdeme se na to kouknout, já to jdu připojit a jdeme si samozřejmě zapnout i k tomu ten program, který je k té klávesnici dodávaný, protože můžeme si podle mě na 100% potom i upravit prostě vzhled těch RGBček, těch toho, jak to prostě bude vypadat. No těším se na to. Tak jo lidi, teď jsem si mu teď zapnul program právě k této klávesnici, kde si můžete kompletně celou klávesnici upravit podle toho, jak chcete vy, což je super. Můžete si tady upravit jakože i samotný tlačítka, jakože dát přímo k samotnému tlačítku přímo nějakou určitou funkci, nějaký makro, což je celkem fajn, jakože třeba i po třeba F11 si dáte, můžete si tam dát, jaký program se tím třeba zapne, nebo jo, víte, tady play, pause, všechno možný. Můžete si prostě nastavit všechny možný klávesy. A zároveň v tomto programu si můžete i nastavit právě, jak třeba jsem už i zmiňoval, jaký RGB styl třeba vy sami chcete. Máte tady těch stylů strašně moc, zároveň vám k tomu i natočím prostě detail, jak to reálně vypadá i na té klávesnici, takže se můžete těšit přesně na to, jak to vypadá. Musím říct, že to vypadá celkem cool, že tady je fakt strašně moc druhů a podíváme se na každý z nich. Máme tady na začátek Retro Snake, což je v podstatě takovejhle retro Snake, jako který vám bude prostě jezdit po celé klávesnici. Vypadá to celkem cool, abych se přiznal, ale asi to není nějak extra můj styl, takže se koukneme na Neon Stream, což je reálně jenom v podstatě, že máte měnění barvy z pravý strany do levý. Why not? Prostě normální a já jsem to občas i používal taky jakoby na mý klávesnici, takže tohle je docela dost dobré jakoby, jak to říct, vyobrazení. Nicméně dál, Reaction, což je momentálně teda taková možnost, kde momentálně vy něco kliknete a on se tam kam co kliknete, tak se vám to tam najednou zobrazí barevně. Ale za chviličku to zmizí, což nevím, není to nějaký extra můj šálek kávy, protože já mám radši, když to pořádně svítí. Další je tady Sine Wave, což je v podstatě takováhle vlna, což abych se přiznal z tohohle, mě trošičku úplně totálně se mi točí hlava, nevím proč, ale úplně mě z toho bolí hlava, takže to dáme radši dál. Máme tady Fixed On, což je, nebo Fixed On? Jo, je to Fixed On, což všechny tlačítka jsou úplně kompletně červený. A jak tak momentálně vidím, tak momentálně teda jako nic to nedělá, což je celkem škoda. Jednoduše prostě máte jenom jednu barvu, kterou si tady dokonce můžete i nastavit, jakou přesně momentálně teďko chcete. Teď to mám teď všechno oranžový. Zajímavý. Respire je další taková celkem zajímavá funkce, kde vy momentálně teda vidíte klávesnici, jak jakože úplně dejchá. Což není nějaký špatný, taková vlastně klasická
verze, dají ho to RGBčka. Dále tady máme Rainbow, což je klasika, prostě máte duhu, jo? Prostě celá klávesnice se vám úplně totálně točí v těch barvách a je to úplně totálně jednoduchý, co víc k tomu říct. Flash Away je jednoduchý takový styl, kde vy kliknete a automaticky se vám prostě ty barvy takhle rozjedou úplně do stran, jenom po té jedné jakoby, jak to říct, vrstvě, po tom jednom řádku. Tak je celkem cool. Raindrops je klasika, prostě vám prostě padá duha, takže po celý vaší klávesnici vidíte, jako kdyby vám prostě padala duha. Vypadá to opravdu super, já bych se přiznal. Ale taky je to takový trošičku chaos pro mě, takže si radši dáme, že Rainbow Wheel, protože Rainbow Wheel jsem na svý bývalý klávesnici úplně totálně miloval. Tohle je to nejlepší, co můžete mít prostě na klávesnici. Prostě jednoduše duha vám takhle cirkuluje prostě dokola a je to super, je to super. Ripples Shining je něco podobného, co jsme momentáčko měli před chviličkou, kde vy klikáte a akorát teda od tamtuť, co vy vykliknete, tak vám najednou se rozjedou takhle vlny barvy. Což není taky vůbec špatný, musím říct, že když potom píšete nějak celkem rychle, tak teďko vám to tam úplně začne šílet. No, chápeme se. Stars Twinkle, to je jednoduše, že vám prostě celá se klávesnice prostě zabarví a jenom to občas jakože takhle dělá nějaký ťupky, takže není to taky vůbec špatný. Dále, co tady ještě máme, tak jsou ještě ta poslední dvě věci. Shadow Disappear, což je v podstatě, když něco kliknete, tak vlastně vám se to jenom tak trošičku stmavne, chápeme se, jako ta klávesnice. Není to nic moc. A potom tady je poslední a to je Game Mode a to je konkrétně to, že vlastně se vám klávesnice přepne do módu, kde máte momentálně zvýrazněný Escape, VASDčko, anebo prostě samozřejmě dole šipky. Normálka. Aplikace má, koukám, že dokonce i taky možnost si udělat svoje vlastní 3 profily, což je celkem fajn, že když chcete mít prostě, chcete mít profil přímo jenom na hraní, tak si uděláte prostě ty svoje klávesy, potom chcete mít profil třeba na nějakou kancelářskou práci, abyste si to přepli, abyste třeba kliknutím nějaký klávesy se vám otevřel program, úplně krásně se to dá nastavit. Musím říct, že tohle je celkem užitečná aplikace a dodává se to teda, je to teda na webu. A jo, to je vlastně asi tak nějak plus minus všechno ohledně téhletý klávesnice. Musím říct, že mi celkem jako překvapila, jak je hezká. Musím říct, že fakt se mi líbí, jak vlastně tady máte to RGBčko kolem do kolečka. Musím říct, že je to fakt pěkný, zvlášť když potom třeba zhasnete, máte tady tmu a všude vám to svítí, tak je to paráda. A jinak vůbec celkové klávesnice, jako když do ní nějak jako klikáte a podobně, když se snažíte prostě něco jako na ní dělat, tak musím říct, že je to fakt dobrý. Musím říct, že mi to celkem překvapilo. No a já myslím, že tím pádem asi tohoto bude i všechno z tohohle videjka. Doufám, že se vám to ten unboxing líbil na touto klávesnici, když tak dole v popisku máte více informací, o ní můžete si ji tam i koupit. A to bude všechno. Takže uvidíme se někdy příště a zatím čus.